Desítky sportovních střelců ze vzduchových zbraní měřilo o uplynulém víkendu síly na memoriálu Aleny Greplové. Ten se konal ve sportovní hale Hradecké základní školy Štefánikova a má mnohaletou historii. Tenhle ten závod je individuálním závodem, nemá žádnou návaznost, je zařazený do kalendáře Českého střeleckého svazu. V podstatě většina našich závodů je střelená tímhletím způsobem, ale pochopitelně výsledky, které tady nastřílejí, můžou potom použít jako nominační výsledek pro mistrovství republiky. Absolutní soustředěnost a koncentrace, to ke střeleckému sportu neodmyslitelně patří. V rámci memoriálu se mezi střelci objevili nejen chlapci, ale i dívky a podle organizátorů je počet něžného pohlaví mezi střelci poměrně vysoký. Řekněme 60% kluků, 40% dívek. Střelecký klub v Hradecké Třepši, který memoriál pořádal, vychoval za dobu existence řadu skvělých střelců, kteří se propracovali k titulům mistrů republiky i do české reprezentace. Klub je také opakovaně kladně hodnocen Českým střeleckým svazem za práci s mládeží.